Dostal míč zpátky od Vrčka, Heinz, je to 1-1. Marek Heinz, zatím alespoň výrazně Kladná, je to tam. Chtěl jsem říct, alespoň Kladná byla se co týče rohů. Marek Heinz se dočkává o pár okamžiků později. Dvěma brankami Marka Heinze to vypadalo, že Sigma Olomouc zvítězí, jenže Fabricio Rabanelli... Se nám vrací po 11 letech do SK Sigma Olomouc. Jak moc se těšíš zpět domů? Tak těším se, samozřejmě, že se těším, i proto jsem se takhle rozhodl, že jo. Jak to tady vnímáš, že to tady trochu jiný, než když tady ještě hrával? Trošku se ten areál změnil, no, samozřejmě, že to vyrostlo, ale říkám, je to krásný, když tady v Olomouci vyrostl takovýhle nádherný stadion. Když se vrátil Radim Kuča loni v létě, tak vyjádřil přání zvednout nějakou trofej nad hlavu. Teďka by se k němu mohlo přidat ty a mohlo by to klapnout. Tak samozřejmě, že ty cíle musí být nějaký takový les, ale je teprve ještě nezačala sezona, ale samozřejmě, že kdyby Olomouc neměla nějaký cíle, tak prostě by to tady to všechno bylo na nic, že jo? Takže určitě ty cíle ne, že by měly být, ale musí být, že jo? Určitě bych byl taky rád, kdybych ještě nějakou tu trofej zvedl nad hlavu. Sledoval jsi Sigmu, jak hraje, jak se jí daří a nedaří? Sledoval jsem, dokonce jsem, když jsem měl trošku volna, nebo když jsme zrovna nehráli ve stejný den a já jsem byl tady, tak jsem se přišel podívat na kluky, jak hrají. A samozřejmě, že to bylo taky, že jsem potom Kučovi říkal, že bych ještě tam na tom hřiště, že bych chtěl tady tak ještě jednou vyběhnout. Ten styl, který praktikuje Zdeněk Přotka, by ti mohl vyhovovat ofenzivní, útočný? Tak je to hodně ofenzivní navíc. Navíc Olomouc je celkem mladý mužstvo, nebo takový celkem stabilní, že ti kluci hrají už 2 nebo 3 roky pohromadě, takže jde to vidět. No a já jenom doufám, že tam do toho musela zapadnout.